Rajský plyn používají zubaři. Rajský protlak najdete v plechovce. Ale opravdu rajský pocit zažijete pouze v Autobazaru Autoraj. Autobazar Autoraj na Hladnovské ulici na Slezské Ostravě. Výkup i prodej veškerých aut bez ohledu na velikost, úvěry a opravdu rajský pocit. Autoraj, máš i ty autorajské pocity. www.auto-raj.cz nebo volejte 774 543 543.